Moodle používá od verze 4 nové uživatelské rozhraní, které má trochu jiné rozložení některých prvků a některé věci se tam dělají trochu jinak. V tomto videu se podíváme na základní rozdíly oproti předchozí verzi. Tak začneme asi nástěnkou, na kterou jste možná zvyklí už z té předchozí verze. Na nástěnce najdeme souhrný kalendář, tam jsou události ze všech kurzů, kde mám nějakou roli nedávno navštívené kurzy a časovou osu. Nástěnku si samozřejmě můžete přizpůsobit. Asi nejčastěji budete pracovat se záložkou Moje kurzy a tady najdete všechny kurzy, kde máte nějakou roli. To znamená, učitel tam najde všechny kurzy, ve kterých je učitel a žák tam najde všechny kurzy, kde studuje s rolí žáka. Správci najdou ještě v tomto horním menu zprávu stránek to, co bylo dříve tady vlevo. Po kliknutí na kurz si možná hned všimnete toho, že to prostředí je takové čistější, nejsou tady ty postranní panely a přibyla nám tady nahoře další nabídka. Tady jsou asi pro nás hlavně důležité známky, které byly dříve vlevo a účastníci. Důležitá je ale také nabídka další, ve které najdeme banku úloh, koš a potom je tady novinka opětovné použití kurzu. A tam najdeme všechny věci typu reset kurzu, kopie kurzu, zálohování a import. Takže tohle je nově tady v té jedné nabídce. Vlevo si můžeme otevřít takzvaný index kurzu. A to je opravdu novinka, protože dříve tam byly i další věci, které se netýkaly třeba toho kurzu nebo těch materiálů. Ale teď jsou tam opravdu jenom takhle témata a když vidím, vidíte, jak scrolluju tím kurzem, tak nám to tady se mění i v tom indexu. A mohu taky velice snadno rozevídat a zavírat, a velice rychle se pak dostanu k nějakému konkrétnímu materiálu. Nebo třeba činnosti. Zrovna tak je možné takhle vždycky zbalit nebo rozbalit jednotlivé téma, anebo mohu rychle zbalit vše a zrovna tak to mohu rychle rozbalit. To je velice praktické, hlavně u těch rozsáhlejších kurzů. Postranní panel, který byl dříve většinou vždycky zobrazený, tak ten najdeme tady. A budeme ho potřebovat hlavně při práci s knihou. Podívám se třeba na knihu, která pracuje vlastně tak, jak jste byli dosud zvyklí. Jsou tady velice pěkné ikony následující a předchozí, které vlastně v té knize přecházejí mezi jednotlivými kapitolami. No a pokud si chcete zobrazit Obsah knihy, tak je právě nutné mít zobrazený tady ten postranní panel. Na úvod se můžu vrátit buď tady, anebo nahoře v té vodorovné nabídce. Když chci do kurzu něco přidat, tak si musím zapnout režim úprav. Ten funguje velice podobně, akorát je to trochu jednodušší. Takže tady tím přepínačem se zapíná režim úprav a funguje to úplně stejně, jak jste byli zvyklí. Jsou tady takovéhle tři tečky a pod těmi třemi tečkami najdu kontextovou nabídku, takže tak, jak jsme byli zvyklí, tak ty samé věci najdu přímo tady. Jen bych upozornil na jednu věc. Když se rozhodnete třeba smazat celé téma, odstraním téma, tak se odstraní úplně všechno, co je v tom tématu. Takže ne, že by se to přesunulo do nějakých osiřelých položek, ale zkrátka odstraní téma, odstraní úplně všechno. A když náhodou něco odstraníte omylem, tak jen připomínám, že v nabídce další máme koš. Jinak to funguje úplně stejně jako předtím, s tím, že je tady daleko pohodlnější teďka přesouvání jednotlivých materiálů. Můžete je přesouvat tak, jak jste zvyklí, to znamená, pokud mám zapnutý režim úprav, tak uh, mohu takhle využít ten kurzorový kříž, ale to samé mohu využít i v téhle nabídce vlevo, takže tady mohu snadno přesunout třeba něco do jiného tématu. Tyhle nabídky, uh, už, ať už tu pravou nebo tu levou, ty bloky, ty si Moodle pomatuje, takže když si je necháte otevřené, tak by se to potom mělo projevit i při příštím přihlášení. No a takový malý tip na závěr. Moodle nově posílá e-mailové upozornění při každém přihlášení. Někomu to nemusí vyhovovat, takže pokud vám to nevyhovuje, můžete si tady kliknutím na ten zvoneček Zobrazit nastavení oznámení a tady v nastavení oznámení sjedete na Nová oznámení při přihlášení a vypnete si upozorňování e-mailem.